Ahoj vážení přátelé, vítejte u dalšího pokračování ze hry Planet Zoo z naší série, miniserie, kdy se vlastně pokouším vyrábět jakési věci a házíme posléze na Steam Workshop. V minulosti naší první pilotní epizodě jsme si ukazovali přírodní WC, teda dneska bych pokročil na nějakou lepší úroveň, trošku bych to hnal o level již vejší, když je to druhý díl, a dneska bych si postavil vlastně nějakou technickou budovu. Zázemí pro zaměstnance potažmo, protože to potřebujeme v každý samozřejmě zoologický zahradě. Takže vám tady hodím dneska nějaký nástřel, který by mohla vypadat moderní budova, která má vlastně technické zázemí. Spíš mi jde o to, aby tam byla elektřina a voda. To jsou vlastně první díly nebo první věci, které bych tam chtěl mít. Plus, co se tam ještě vyjde, tak tam dáme nějaké místnosti pro zaměstnance, pro ošetřovatele a tak dále. Takže bych chtěl udělat něco v moderním hávu a zároveň, aby se mi to aplikovalo a vešlo do mojí zoologický vedle těch nosorožců případně, nebo každopádně tady to bude univerzální a bude se to dát využít kdekoliv. Asi to nebude působit dobře v afrických a podobných jako sférách. Je to vyloženě jako moderna, zkusím zase něco, takže co by mi lícovalo do zoložky, víceméně to všechno dělalo, mi to lícovalo do zoložky. Takže první počátek alfa omega celý záležitosti je, že si udělám stěnu. Stěnu vlastně použiju jenom omítnutou, jako už tradičně jsme zvyklí v mých sériích, a zkusím tady udělat vlastně takový moderní, já nevím, na stěně jakýsi takový sloup. Jak můžete vidět, samozřejmě za tím sloupem bude zeleň, takže to bude taková celá jedna stěna pokrytá zelení. Vypadá to docela dobře, no jo, asi takhle nějak bych to viděl, a bude to samozřejmě, říkám, co nejmenší, aby se tam toho co nejvíc vešlo, takže to nechám jenom v podstatě na 4 bloky. V podstatě to ještě jednou skopíru a necháme to být. Samozřejmě všechny tyhle ty věci vám hned posléze hážu na Steam Workshop, abyste se na to mohli taky kouknout. Tak, takže tady to je celkem hotový, říkám, je to random, není to žádný motiv, prostě jak mě to napadlo, tak jsem to vysunul, je to pouze jenom bílá omítnutá stěna, která je teda normálně vysunutá, různě cikcak je tam daná, aby to tvořilo takový jakýsi futuristickou věc. Samozřejmě teď je ta fáze číslo 2 a to je to hledání nějaký zeleně, což je pro mě alfa omega vždycky celý situace, ale tak dá se to. Našel jsem nakonec ten přečťan, který si myslím, že je na to úplně nejoptimálnější. Ten bych tam takhle chtěl dát úplně všude, i samozřejmě za těma sloupama, aby za těma sloupama to nebylo holý, aby to vypadalo všechno přečtěné a prosto všude. A to je v podstatě celá jedna strana budovy, kterou teda následně skopírujeme a postavíme ji do čtverce, aby se nám tam vešlo to, co potřebujeme a to, co tam chceme mít. To znamená, uděláme si jenom klasickou. Já to teda udělám průchozí z obou stran, pro případ, kdybyste to třeba chtěli používat někde jinde, tak aby to nebylo uzavřené. Já si to samozřejmě asi v té zoologické zahradě uzavřu, ale to už tak říkám, předpokládám, že ty věci, když si je nedejbože stáhnete, tak stejně to potom aplikujete na svoji zoologickou zahradu a stejně předpokládám, že byste to neupravovali dodatečně. Byť samozřejmě jsou ty věci už hotové, ale určitě se na tom vždycky dá ještě něco vylepšit, vyhrát si s tím a případně to udělat jinak. Tak první fáze je hotová, teď samozřejmě teda ještě tomu udělám. Mě napadlo nějaký ty kolíky, aby to vypadalo, že to nevisí ve vzduchu, že to nelevituje. Zas tak futuristický to není, aby to bylo prostě jenom, že to tam nepřijde. Ale nakonec taky dobrý, jo. Víte, že z těch maličkostí se tady z toho celku dá udělat prostě zajímavá věc. Je to blbost, je to v podstatě ze tří dílů uložený, že jo, jenom poskládaný šelektřik, tak a podívejte se, máme krásnou moderní stěnu, která se dá samozřejmě i zasadit níž a mohl by to být i zajímavý třeba plot taky. Kdybychom to zasadili třeba do země o 3/4. Jak říkám, jednoduchá věc, kopíruju to, nasadím to takhle na rohy, samozřejmě tak problém bude u toho vchodu, protože to budu chtít mít, dělal jsem to přesně na tu čtvrcovou síť, protože počítám, že budu mít 4-metrovou cestu, která povede přesně středem, přesně takhle. To znamená, že tam bude muset být vchod, jak říkám, obou strany, a proto to kopíruju tu stěnu a vždycky půlku teda musím umazat. Zároveň, aby to bylo souměrný, tak musíme dát na tenhle ten roh ty sloupy a na ten druhý roh bude normálně jenom ta klasická stěna bez toho sloupu. Tak, já si myslím, že nástřel už je asi předem daný a jasný. Teď teda tam nezbývá, než hodit tu elektriku, hodit tu vodu, protože to je to, oč tu běží. Bude to vlastně technická budova a ještě bych chtěl využít samozřejmě ten prostor a dát tam nějaký místo pro zaměstnance. Takže co je nejdůležitější věc, zložce nebo co využijete vždycky, ať to tam bude nebo ne, tak tohle se prostě nestratí. Takže určitě pro zaměstnance místnost, protože vlastně mě napadlo, že stánky. Pak tam dám chatu pro ošetřovatele, protože těch není podle mě nikdo. Tady jsem se rozhodoval mezi výzkumem a dílnou, ale nakonec jsem si řekl, že dílna bude asi využívanější. Takže to necháme jenom takhle, takže v podstatě by se určitě tady máte kompletní stavbu, která vám vlastně v podstatě už takhle zajistí chod nějaký zoložky, jak se zaměstnancem. A myslím, že je dobrý vedlejšák. Není to hlavní budova pro zaměstnance ani jako věci na to, ale jako bokovka a doplňka vedlejšák nebo k nějakému pavilonu, kde vám chybí elektrika či voda,
máte tam nějaký výběh, tak je to úplně ideální, protože tam si ten zaměstnanec zároveň odpočine a má tam i tu chatu. Takže já se teď pokouším o co, vlastně uzavřít nějak tu střechu. Střechu nakonec tam udělat nebudu, nebo případně to nechám na vás. Já vám jenom nastíním tak nějak ten závěr, jak by mohl být, a já si to ještě buď prosklím v budoucnu, anebo pak mi napadlo, že se to nechám možná i odevřen. To ještě záleží potom na situaci, ale vám to nechám odevřen, abyste si případně tu střechu skleněnou poté dodělali sami. No a teď už jenom vlastně nezbývá, než udělat to nejlehčí, a to je vlastně to tady celý zaobalit do té stěny, aby to působilo kompaktně a celistvě. Na podlahu dát samozřejmě moje oblíbený taky omítnutou stěnu do bílé barvy, aby to působilo prostě jako jednotný celek, a máme v podstatě už většinu hotovou. Teď už bude jenom to nejhorší pro mě, ty dekory, ty mi zaberou vždycky hodinu, protože já než najdu třeba jednu zásuvku v tom meníčku, tak to úplně 10 minut, protože tam potřebuji dát 4 zásuvky, to je 40 minut pomalu, takže to vám prostříhám, to tam dávat nebudu, protože to bych si to dělal na moje video, který by mělo 30 minut, a to nikdo určitě z vás nechce. Já si myslím, že chcete vidět ten základ na tu inspiraci, a to tady je dostačující. Takže tak říkám, uděláme tu stěnu, já tam vyšplíchnu nějaký dekorace, který si na závěr už ukážeme, jak teda zhruba tak vypadají ty dekorace. No a už se blížíme k letnímu finiši. Jak říkám, tohle video bych chtěl dělat do těch 10 minut, 15, záleží na složitosti těch objektů, ale jak říkám, je to druhý díl. První díl se moc nepovedl, co se ohlasu týče, zase dobrá zpráva, že první vlastně můj experiment a přírodní WC na Steam Workshopu už má nějakých 10 odběratelů. Což už jde, takže už 10 lidí vlastně v zoologické zahradě používá přírodní WC, což je fajn. Samozřejmě bodlo by taky, kdyby to jste si to hodili do oblíbených a dali mi občas nějaký ten palec, protože pak se ta položka v tom workshopu trošku líp šplhá nahoru a všimne si víc lidí, nebo minimálně se to hází, že jo, na ty přední stránky v té dané kategorii, což by docela helplo a bylo by to fajn, protože jenom 10 lidí to používá, ani jeden to nehodnotil kladně. Myslím si, že to je úplně dobrá statistika, zase tak špatná ta zložka nebyla, teda zase tak špatný to WC nebylo. Každopádně ještě dávám šance, zkusím ještě pár dílů vám nahodit, když o tuto sérii teda stále nebude zájem, tak asi uznám, že architekt budoucí země nebude zoologický zahrady, tak to opustíme a budeme se plynule věnovat zase našemu let's play, nebo v podstatě se dá říct zrychlenému timelapsovému play. Tak já jsem teda mě ještě napadl vlastně skopírovat si tu stěnu, ty futuristické sloupy a dát je takhle vlastně místo té střechy. Tady původně měla být nějaká střecha, co jsem tak měl na plánu ještě před začátkem natáčení, že tady bude nějaká prosklená hezká futuristická střecha, proto nejsou ani okna z boku a tak. Ale když už jsem to takhle zase stavěl, jak bývá v té zoologické zahradě, tak mě vlastně napadlo, že bych tam mohl dát ty sloupy a udělat to prostě moderní, jo. Někdo řekne třeba, ježiš, to je zvláštní, a to je právě o to, co jde. Takže jsem jenom skopíroval ty sloupy z boku a hodil jsem jenom dovnitř. Teď mám za sebou tu fázi těch dekorací, dal jsem nějaký šnečí stěny, krásně jsem tu elektriku, všechno jsem to udělal tak, jak to má být. Teď společně ještě jenom zaobalíme ty stěny, to znamená, že to všechno chci zarovnat, aby to vypadalo, že to prostě ta podlaha, teda spíš ten strop a všechno, že to je jakoby kompaktní opět, že to není nějaký kusy, že něco je vejš, něco je mý. Kolem dokola Břečťany, to vypadá úplně luxusně. Zároveň je to fakt dobrý, že to teda prosvítá, že tam ty Břečťany by mohly být, protože tam normálně to sluníčko funguje. O tom za deště by to bylo horší, ale je fakt, že saharská moderní budova splňuje podmínky dokonale, protože není nějak extra uzavřená. A já si myslím, že je to fajn. Takže určitě to ohodnoťte, když tak si to odebírejte a tady se můžete kouknout tak nějak na výsledek, jak by to mohlo třeba vypadat ve vaší zoologické zahradě. Já vám děkuji, mějte se krásně a budu se zase těšit příště. Ahoj.